Raz, dva, tři, čtyři, nahrávat. Tak jo, já si šupnu tadyhle na monitor, kde je hra. A jak se ukazuje, tak jsem naprostý, protože otočím monitor, ale ještě. Jak se ukazuje, tak jsem naprostý idiot. Nejenom, že nejsem schopný nastavit hru, tak aby... Zpět, děkuji. Nejenom, že nejsem schopen nastavit hru, tak vypíšel na tom větším monitoru. Ale jak je vidět, minule jsme byli už v novém armoru a všechno. A jak se ukazuje, tak hráč je idiot a zapomněl uložit hru, což je naprosto výborný. Takže si zaběhneme, teleport nemáme objevený. A zaběhneme si nějaký ty my level znovu. What are you doing out of the prison ward? You should not be wandering around here. Co dělám, vole? Co dělám, proč z věznice? Ukaž, co máš na prodej. Armor 8, jo, jsme zpátky tady. Nebudeme enchantovat toto. Asi venty, uvidíme, co s tím potom dělej. Klub. Schováme. Toto je veliký zklamání, tyhle věci. Prodávat kouzla, tyjo, který jako ti přinesou jeden zlaťák. Jakože stejně to rozlišení není dobrý ani tady, tyjo. Takže borec jde na dual wield. Ty tady máš nějaké 4 a 6. No dobrý, jo. 4 a 6, 3 a 6, 4 a 6. Čau. Zatím uvidíme. OK. Perfošik máme. Takže ty tam zůstaň, ty si sedni do truhly. Sedni do truhly, jsme měli nějaký 2 kila, teď máme 72. Level 4, teleport nic, to je nekromancer. Jmenuje se Eranit a uživí tě postavy, když ti cíply a ty nemáš resurrect. Tamhle hospoda, tam teďka myslím ještě nemožen. Tady je Deru a to si taky vzít nemožen. Zdar Deru. Jdu tady s tou buchačkou. Zderderu. To je Elf Combat Magic Punk. Ale jde, as usual. Anyway. Right. Tech Outpost, tak si to zaběhneme ještě jednou, co? Co chce, což je v klidu.
jeskyní už jsme byli. Tady tato hra tě může přelevelit, když si doběhneš takhle ještě na tu pasáž ještě bytovně. To je vybrané. To nedělám. No nic, tadyhle to, co se teďka vynořuje opodál, úplně jako z jako definitivní platnosti vypadá jako kuřácká přestávka, což není dobrý. A je to věc. Kvečko, jo. Kvečko, jo. Tady je někde kvečko, že bych na to viděl, to je kvečko. Drink health potion, secondary quest pryč. Thank you. Secondary quest pryč. Máš být lomeno, asi nejseš nic. Normálně HM, jo, děkuji. Formation contract, anyway. Nevím, formace vlastně si nehrál moc. Jo. Definitivně to vypadá jako kuřácká přestavka. Manipologies, objezd kde jsi. Jak se máš? Tak to je brdle. To přesunul možná sem právě. Bylo by to rychlejší takhle, oba monitory zaplý, no zase oba monitory zaplý, mašima monitory zaplý. To nejde přetáhnout ani nic, protože to zobrazené je na tom druhém monitoru. S tím, že to vypnout. To vypnout, toto pauznout, děkuji. No, uvidíme, jestli kuřácká přestavka počká, nebo nepočká. Já budu pokračovat ve slovném vyklikávání se z aplikace. Zajímá tě na ten spodní okraj obrazovky čímkoliv, to je velice hele potřem a dej si flašku. Lol. Tady jsem nějak. Tady nejde držet myšítko tyho na pohyb jako moc. Vůbec. Měl se to někde zapnout, já nevím. Já myslím, že je ten absolutně ten samý, co tam byl.
tam vlezeš, máš asi nagenerovaný loot, jako, já nevím, na celou oblast nevím jakou. Teďka momentálně ještě celkem jedno, kdo bude první, vole. A kdo bude označený. Tady na co, hi. Mana regeneration. Jediný efektivní. Jediný efektivní přínos tady té celé věci, to má někdo pro ranged, to můžeš nést a pojďme pokračovat s těm skillem, aby sedí na štěrkách. Zase ještě. Časové čtej někde, leží, tamhle leží. 10 seconds. Případně kterou chcete, uvidíme, co se to, to bude dít, to nevím. To nevím, jestli to. Na mantru, no, člověče, nevím, normálně. Máš om. To je záležitost, to je element, to jsou Himalaje, a pak máš, vole, moje mantry. Na vrchu. Co to vypadá? Incidentally, yeah. Není mnoho.
To bude tady tudy. Bum. Klíčí pohry. Za nepatrný kůžanský přestavce. Let me just do the little thing about you and... No to zas asi moc. To zas asi úplně ne. Tak, to je budík oznamující, že pauzujeme hru zase, protože je čas na čaj. Vyslovovat můžeme tak i tak, to už je na libovůli každého účastněného. No a... Okej, okay, tak music volume. Ještě trochu. Jako to tedy dost na hovno stavit tu muziku, ale zkusíme teda... Funguje tady ta věc? Nebo musíš kliknout někam ještě nějak na češ. To nevidím, že by to něco dělalo, že na to klikám. Music volume. Okej. Okej. It's a bit aggressive. Yeah. And then they place. Máme ty borce nahoře teda, myslím. No, to se teďka nedostávám. Duš. Svak. Fong. Very good. Boom. Oh, who's this? Face should look familiar. We served together during the Battle of Greenham Beach. However, it's none of your concern. Worm! You do not tell me what is or is not my concern. I shall tell you whatever I wish you overgrown. Ferret? I'll pick my teeth with your ribcage before I'm through with you. I'll suck the marrow from your bones. Ah! I'm not exactly having enough free hands to hold my cup of tea with. And the shit. Anyway. Okay, hi. Jedna. Asi nebylo potřeba úplně. But anyway. Co viděl, co dělám, a nevadí. No, ohníváky jako, nevím, no. Ohníváky... Resist fire, ohníváky jsou pomalejší, stojí víc many a dělají rozvíc damage, va. Thanks, 2 gold. OK. Pojďme, máš teda Combat Magic 5, jo? Dobrý, máme kilo. Combat Magic 5, raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, Yeah.
rezník, co? Anyway. Tak to je vybrý na půl. Magic Power Damage. Po 3% jo, to začíná, ale však to není mnoho teda. Propracovávám se skrz vole z žálek čaje, čili Async. Tohle by nebylo špatný. Ne, a tohle je možnost. Anyway. Survival ranged. Requires pit. Resistance plošné. A teď ten increased health. Anyway. Možná. Víc many a víc overall damage. Searing flames level 8, why? Anyway. For example. Devastation Grim Necromancy level 5. Soul 45% maximum after health. Okay. Co je zajímavé podané. Není ideální, že to funguje na slabé, že jo? A nemá kýba. Damage 88. Not that impressive. Tak jo, teda, to jde. Volvil 5. Critical hit. Boom. Čau. Tak, to zabralo to 6 krát času, než mělo. Yeah, I don't know. Apologies. We have no mantra.
Monger things. Apologies. And it's still not finished. Yeah. Jsme zpátky. Successfully. You don't seem to like the Morden any more than me. If we just killed the Morden guards, we could leave the tower standing. Ten Mirror opravdu konzervuje flašky rovno. Tady ti, nevíme. Zkusíme Fire. Nevíte někde, jestli jsou na to nějaké grafické módy, jo? I would have died by nightfall had you not arrived. You have my thanks, stranger. Who are you? Prison of a people once served Vordis. You? A follower of Valdis? I cannot believe that a servant of that merciless tyrant would have acted so bravely. Valdis is driving his forces hard. I overheard the Morden complaining of his ruthless demands. He never tires, never rests, and he expects the same from his servants. Valdis will get what's coming to him now. How do I burn this tower to the ground as usual as before? It hasn't rained in a while. The wood's sure to be dry. If you could make a torch, it would burn beautifully. But watch out. I saw them load used pieces of... Apologies. You fight well. Killing these creatures is my joy. I only hope I die. Killing these creatures is your joy. Prosím tě, ne tím klackem.
jungle. Tak, jsou zdi. Jsou zdi a to je teleportér. Sejvnutý. Takže tak, nejdál jsem byl to ještě pak dobu. Čmučkem číslo jedna, nechceme je. Dva, tři, čtyři možná, nebo kolik jich tam. Myslím, že ještě dva by tady měly být hned, nebo tak nějak. No nevadí. Tak, tady jsou tři. Bum. Oj. 88 dělal ten flame. Tohle dělá to, co to dělá. So anyway, you there. My jsem chtěl tohle sem. Takhle. A tohle. Takhle, kolik to dělá? Oj. Já se musím sednout sem. Musím sednout sem, dělá to, tak nic, 219 main hand weapon damage per wave. Ok. Děkuju. Oj. Ok, yeah. Na recharge určitě toto, no. Bum. A. Vypšeli podobně tady tohle hrát, jo. To jsou ještě nějaký kopřivě roztrkaný a... Zatím nic moc. Žádno. Ty grafické módy bych úplně celkem jako... You are the one who kidnapped Tansy! Tell me where she is or I will kill you, fiend! I kill you first, green lady! No nic. Ještě jsem to nezregenerovalo. Oh. Anyway, yeah.
everybody. Not very impressive, I'll be honest. So, okay. Tak jdeme tady za něho. Hej, do píče, HS. Co děláš? Jau. Tak. To máme nějaké štíky a potřebujeme toto. Okamžik. Resistant to lightning. Máme fire. Excellent. Tak, pojďme. Ew. So anyway. So. It's connected for use potions. Pojďme. Pomalu. Lightning. Anyway, ow. Thanks, cheers. The Growl Eye. Do tell. A hide fragment, anyway. Get all eye, divine intelligence. Anyway. Left. Go tady na tom zabořiště máte co? Na vrchu. Pyramidě tady. No. Tady? Není tady. Na vrchu na pyramidě není nic. Se ještě resistant lightning blbec. Máš tam ještě něco teda? Ukaž to. Máš. Ale to je široce před sebe, což nechceš. Má cenu jít do malého healu. Nevím. Ten fire bullet jako. To jedna drahá ohnivá koule, že jo? Nebo ty bolty a můj mozek je špín žranej, ale borely jsou klasicky, takže to nám tak svědčí, že bude asi hezký stream. Pytel zeleného čaje jsem si říkal a nedořekl. Já jsem si kafe. Hi. Anyway, get the best chair. Oh! I nearly bested him, the little imp! Tansy will surely die now! Oh, they nearly killed Hesla as well, but I was able to bring her safely back to Ireulon. But Tansy, oh, I could not reach her in time! Tansy is my niece. We three, Tansy, my sister Hesla and I, were searching for survivors following the Morden attacks. Tansy was taken by the treacherous Haku. Yes, they are vile fiends. The caves nearby have long been a Haku stronghold, and gladly did we allow them to remain, even though they did occasionally cause mischief. We should have exterminated them when we had the chance. Oh, poor Tansy! Please, stranger,
You seem able and well equipped. Help me find Tansy. I am wounded seriously. I do not think I can continue the search. Oh, bless you, friend. I am sure they cannot have taken Tansy Faller. There is a vast network of caves within these cliffs. I recall coming across another entrance once, in the dark jungle between this bridge and the next. I was headed there when that horrible vermin ambushed me! My prayers will be with you, friend. I will make my way back to town and join my sister in the infirmary. Please hurry. Tansy must be terribly frightened. Čili by to chtělo tu obvyklou věc, která se dělá na tomhle streamu v těchto případech, která je jako záležitosti třetí a čtvrté ruky k tomu, abych tady byl schopný tomu ještě streamovat. Což jako momentálně na opening asi. Tak jo, můžeme blesky nebo jsou tady full kokoti? Resistant to lightning. Anyway. Oj. Tak zpět 3%. More health, more tank, more health. Tak to bylo more health. Ten kousel hodně. Máme F? Tak je F. Že jsme měli F, že? Vidět nám 16. Jsem si nezebral. Tak ty jsou u teleportu. Ty jsou u teleportu.
dopadne tak. Teleportuj ti bedně a sreču. Taky na balkoně někde, nebo co? Nejpadá by to bylo. To na balkoně. Nož. Za nějakou nesmyslem. Někde na vrchu. Jo, je to oddělený. Takový, je to takový oddělený. Hi. Increasing maximum health. Level 2. Že tam nechám ten teleport na chvíli. Stejně už jsme prošli některé místa, myslím dvakrát. Růžek, není. Upřívá nebo něco. Upřívá. Dobrý. Myslím, že padlo. Čili možná úplně stejně ten lůd generovaný není jako. Čili to vypadáme zase úplně totožně, myslím. Vypadáme úplně stejně a... Boostuje to strength. A to má něco víc armor. Jsem byl na kuřácké, jsem něco zkusil streamovat, když už to nejde. Nevím, já opravdu nemám absolutně mozek, jo, že... dobrý, od minulých Vánoc normálním způsobem nějak nespím. Jako té... Ty vole... Pěkně progreduje. Anyway, yeah. It's just dandy, vole. However, no, to je výborný. Tak, počkej, takže...
někde tu, byli jsme někde tu, já se. Jo, most je rozbitej. Tak, neklikám na teleport a hodit tam tuhle power. Jestli kde. Někde na klávesnici, čekej, tím jo, tak je tím na prsten. A jsou immune to lightning zase nějaký, ne? Ne. Lightning. Tankovat tankem by byla jedna věc a ona mlátí klackem zase, že jo? To je ideální. No. Nespím a na své poměry jsem zase tak moc dlouho na té kuřecké přestavce nekouřil, což to blbě, že jo? No. Faktory. Tenhle druh streamu a tam ten druh streamu, ale teď to zakutí někdo úplně jinde. Mozek sežraný. A nevyspaný. Což je dokonalost, jo. Funkce úplně jinak. Anyway. Kože dej si, no. Rychle zregeneruje. A to je rozpadné. Hlavně důležité, abych se toho zapálil. Rozpad možná, rozpad určitě, ale důležité se to zapálit. Lightning nebo zapálit nebo oboje.
Já si myslím, ridiculously enough, kdybych tady zapalil normální cigáru, to menší. Že ano. But anyway, jo, tak dobrý, tak to byly powers, vole, takže počkej. Jeden return. Co tady máme? Slabý na ranged, já smulám. Grunt. Hodně, že ano. Další s rublby. Nebo nevím. So anyway, hi. Tak seber tu tmavě modrou, kaž to, co tam máš. Víš jo, pěkný. Jdem loot. Jsem rád, že máš tolik flašek, vole. Musím tam projít. Tam je tady skýňa blbá. Za zdí volné cesta. Čili nic. Tak čekám.
fyzicky nemožný, když něco probudí, tak aby ještě usnul, vole. Vezmem. Oj. Co ty tam s tím oněm? A bych si prosil stíl. Okej. Okay. Zkus mi takhle možná. Položíš. Ranger místnosti. To kuřácká přestavka very much, myslím. Zrovna mi uvěže, ale co se nedělá. Musí víš s lootem nebo bez lootu. Všechno se dříve vylootovat hned, nevím, tam něco bylo. Dál nebo nevede. Oh my. Počkej. Tady máme děra. Nevidím, pojďme si dát. Pojďme si dát fialovou. Je tam někdo vemo? Jak se na tom s rezistancem a chlapi dobrý můj. Vymyslí ty blesky, ty. Projdou a divným terénem. Tak. Jo, no. Je tam určitě rozdíl, hral jsem to tenkrát hru teď. Jsem jakože, víš, co to je, jako tady ty hry, to je. Fuffed about. Stuff. Jakože cože? Jakože cože? Protože toto, tady. To je ten globální most teda.
pirátská přestavka is real. Fuj. Není to ten druh přestavky, který by to chtěl. Ten kaž to, ty se dá. Nedá se to. Toto se dá, nic se nedá myšitkem. Nic se nedá proklikávat kolečkem na myši. That's not very pleasing. Party equip. Control F7. Come again. It's kinda random. It's kinda fucking random. Partik vypijem. Kolčko na myši je... OK. Tady se spí Brian Fire, s přestavkou. Ani nedokouří, že už je stejně čas na čaj zase. Well, anyway. Yeah, everybody's in the backstage, Jeff. Everybody. At this point, it's like 20 bots in the backstage, but the owner of the channel has not been seen since I'm back. So that's just great. Anyway, dneska spalí stream, co? To je síla. Dneska to vypadá spíš tak na jogovej stream, jestli ty, hele, apologie, že jsem to nevypnul, máme tady mantru. Naprosto epická. Možná copyrightovaná. So yeah, dneska jsem to úspěšně moc nenekecel, oběz, ukaž se, oběz jede hodinu, 10 minut a můj mozek je solidně v ohni, neboli borelioza, neboli asi si pustíte to video s tou jogou, jak tam ten člověk dýchá, čištění těla, cleaning the body, a to yoga pranayama, vole. Nebo vůbec pranayama, hele. Nikoli nezbytně hatha yoga pranayama, protože to máš už v těch nejstarších jogových spisech tu pranayamu, čili to je jako starší než hatha yoga systém. A máš vlastně to první spisy o yoze, anyway. Tady to moc nevypadá, to, že dneska něco nahrajeme, teďka to chce dýchací přestávku silně, uvidíme, jak to dopadne, možná velmi špatně. A je silně olejovaný dýchací systém. Apologies kind of thing. Že ano, hodíme tam pauzu, možná to vypneme, uvidíme, jak to dopadne. Když taky dík za sledování. Possibly mistakes were made in regards to streaming. Thoughts are being had, yes. Anyway. Jsem to savenul, aspoň jako slušný člověk bychom to mohli dotáhnout dneska k teleportu nějakému, protože jinak zase začínáme z toho předchozího, že jo?
Já se podívat, co bude dělat ta hlava. A zkusíme to dotáhnout k tomu teleportu. Klikám do hry Apologies. Teprv. První teleport, tamhle byly nějaké jeskyně. To něco je. Všechno sebrat. Nejde mi to moc dobře, jakože. Čili myšlenka je vlastně taková, že necháš mozek běžet na volný běh a hraješ hru a kecáš o tom, co se tak náhodně objevuje, jako kecáš o téma. Což... Dej mi to slušně sedat, dokud to bude dělat. Ten dostává docela pěkně a už to. Hoď mu to tam. Kaž to. Z nějakého důvodu jsem schopný kliknout na to power tlačítko, nicméně teda. Auwajs, tohle není tank, hoši. Jděte pryč, já si potřebuji větší zobrazení. A... To je nějaký jiný vodník, počkej. To je velmi relevantní. S tím, že... Tady trošku něco je, tam nechce mít. Nicméně, že jo, to je další borec. Není moc inteligentní směr. Takže flaška. Borci, nevím, no, blesky asi. Tady někdo ale střílá. No, ty starý vole, co tady střílá? Tak jo. Tady. Pět se jdou po čarodějce. Potom takhle to se nepůjde. Hele, vy. Flaška říkáš. Jaká mana by tam byla? Pojďme. Padá to trošku jinak, až to podalo. Jednička heal. Pokosit tou kosou. Ty máš mě tohle. Jeden. Jaký blbec s kušema. Kde to je? Teď tíhle hážou? No, oni všichni hážou, ale někde tam. Blbci vzadu s tou střelnou nesmyslem. Tak to nejak moc. Tam je dobrý. Mají dostřele kovary, jo? A těch klecků, melý vole klecků je tam hodně. No, to bych chtěl power, heli. Kdo to byl? 6. Tak, dám si boty.
switchneme. Ten ony. Čiž, můžeme jelovat. Nic. Budeme muset vytankovat nebo co? Tanku. Dual wield weapon damage. Dual wield weapon damage. Critical strike a fortitude 8. Ok. Staggering blue. Overbear 1. Hardcry. Critical strike a smite. Ash. In the days after the cataclysm, a Roman band of barbarians used focused anyway. Two-handed weapons, stun chance. Yeah, no. Smite's not happening. More cry. Waves of force. Upgrade. Elemental rage. Critical strike, a fierce renewal. Melee power recovery rate. Elemental damage. Vulnerability to melee unranged. Interesting. Critical strike 8, renewal 2. Renewal. Apologies. Ale kryty a dual wield. No, no, boom. Okay, dual damage. Chtělo by to hell, ale co neděláš? Až. Má někdo? Nebo oba? Ok, tak prosím tě, jsem někde. Very good. Very quickly. To ještě není perchargeované. Ok, tak ty tam... Teď tam hoď tohle instead. Possibly. A možná ještě ne. Tady odsuď. Boom. Thank you. Slušný. Jagged Arrowheads. Já to už ne. Goldy. Střelci. A pojďme. Amplified Lightning Devastation Pit. Jedna osm. Šest pět. Brilliance 4. Dobrý na bossy toto. Spousta many. Spousta damage, lol. Quickened casting 1. Corrosive eruption. Tak to, že jak to, proč to? Ring of Submission o něnek. Aha, cool. You have found a hidden entrance to the Haku Caves. A děláš, pojďme prostě na druhý konec.
pas. Nic nikde. Boom. Lol, hi. Že to tam není, jo, okamžitě. Jak člověk použije power, tak je nejlepší to hodit na tu nejrychlejší, na tu nejzákladnější, nejrychlejší, to se nejrychleji dobije. Nic, pojďme desky, ne? Ale teda, tohle rohu nic není. Track, Jeremy, breathing. Hi. Jako frikuje na místě, vole. Chapter 9. Level 9, ti vole. Pojďme. Au. Resistant to lightning. I'm an idiot. A... vole, healuj, vole. Ty vole, healuj. Ještě healuj. No, ty máš firebolt, vole. Co to je? Icebolt. Tady máš icebolt, vole, vyzkouši si možná icebolt. Ty tohle nějaký, nevím. Tak on má fire, vole. On má ice. On má fire, on má ice. Ten blbec je rezistentní na lightning, já jsem si nevšiml. Ještě stojí cestě. Ještě se munuje. Bolí jak hovoril. Jeluje. Problém s manou, co? Je problém s manou. Hello everybody. To ani možný postřívat tady odsud, jo? Ne. Tady pokříku. Všechno level 9 tady. To je další taky blbec. No, lightning resistance by se hodně hodil. Signaler. Víš, jak to skáče po jeskyni, jak Magor. A oba dva jsou... To je první. Tady jsou všichni level 9, hele. Já nevím, jako. Tady jsou všetci level 9, ten tam háže lightning jak hovado. Nestíháme absolutně. Healujem. Dešť už štěpu. Intense, vole. She's out of fucking mana. Resistant to lightning rod.
Phantom sound effect. Asi já měl tam zesílit zpátky a stáhnout si sluchátka, co? Ten je divnej. V téhle hře a... je blbec. Lol. You free tree lady! Run now! Warn my father! Run! You are high priest's son? Traitor! All Haku die if you serve or win! You serve or fool to trust Morden! Morden kill Haku! Haku must help tree ladies! My father helped tree ladies! I go find my father! The dance of my people will... You! Did you see that? Haran could not have been lying, else why would he have come to my defense like that? I thank you for arriving when you did, stranger. This place is not safe for us to linger. Let us return to Arulon before the other Haku return in force. Tell his law of your discoveries. The infirmary can be found just west of the Great Hall. Just west of the Great Hall, yeah, I'm not sure. Exactly. Hello there. Oh, hello. Yes, please. What's this? Lorital! Precious. Ty vole, ty nemáš multi ringu. Armor 12, 10 lightning resistance, 3 síla, 5 armor, 3% power charge rate. Lorital's legacy. Welcome to the party. 410. Edge wizard. Yeah, thank you, goodbye. Thank you, goodbye. Jsem se stál s tímhle. Možná nevím, možná ne. Máš plošky nějaké? Jojo, jsme level 7. Měl level 9. Tak. Skýná, hele ghost. Mitchell Sanor in the town of Amandu can give you a clue how to commune with the dead.
system, cool. Dvěma koncema. A my si dáme detonation, nebo jak se to jmenuje, ne? Jsem si Fear Nexus, boom. Longy na podlevly a tady je tenhle konec. Večko. Místo je celkem hodně. Anyway. Co tam leze? Blbej nebo jo. Tady tudy. Cornered.
incredibly more confusing in case. Jsi se naučil pohybovat Morrowindu vůbec, to bylo něco šíleného. Pomoc, jak máš mosty v jeskyní, to tak. To mě tam musel vzít bratr, že to abych vždycky spadl, tyjo. Anyway. Úplně poprvé to byl takový šok, že jsem to nehrál v další dobu. Tak jsem to vrátil spolu zvolit. Jakoby od noce. Everybody hurts. Ow. And the other girl. On regeneruje ze běhu, jo? Dobrý. Co pomalu on a regeneruje. Zrma leží. Cokoliv, kdekoliv, nevypadá. Jakou zátiší. Ale... No. Já ba boss. Not very good, hi. Room. Happening. Tady glove of melee. Tak, tady máš, máme Loritola. Našli jsme tohleto melee. Character level 9, melee 7 máme. Máš nějaký resistance na tom armor 9. To má armor 12. To má maličko resistance, armor strength a power charge rate. To teda seťák. Anyway. Right.
So, hello, teleport. Oh dear, everybody. Tak, pojďte tam brhnout. Ukáž to tady, tak počkejte, to je nic, nic. Slabej na melí, nic. Ještě to můžeme přitáhnout tady má. Dobrý, iš. Tak, pojďme. Boom. Excellent. Tenhle chlapec bude bolet, vole. Tak, a teď tenhle blbec má... Já, tenhle blbec má dálku. Kušíně, nebo co to je zač... A cílí a bolí jak hovado. Pojďme. No, anyway. Pojďme, good woven tunic. Give. Kačko taky, a hačko. Kurva, hačko je health, nevadí, alko, kačko, skoro to zbylo. Nic, nazdar, kež to, co jste sebral. Boom. Nature Magic 8, 10% physical damage reflected to enemy, a 10 fire resistance, armor 16. Okay. It's not happening. Tak si na to Nature Magic 1. Combat Magic taky 1, jak je to možné. Anyway. Okay. Co vyhodně. Jsem počítač jsem vypnul. Jo. Vypnul labely, nejideální. No nic. Táhne kde si ti vole, no, já tak říkal. Mě táhne mezi miliardy dalších.
Island of Mage Hills. Tyklo. Tady trčí. What are you doing out of the prison? No nic. Tam tohle momentálně. Tady tam. Okay. Welcome to Bernard's Odds and Ends Traveling Emporium. I made it to the safety of Ayrlon's terraces just before the Morden attacked, and will be staying until they leave, so take your time browsing my finest. Back to browse. Což jsou ty netoklastery, 135 jeden, ale to člověk najde. Ale nemyslím si. Jeden. Myslím si ani jeden, a co chci, tak to nemáš. Resistance. Yeah.
Takže to dělá 1200. Kdyby. Takže moment. Rozmlátili jsme věže, takže pojďme až za rukou. Damage 29 a 49. 49 a 60 tady s tím. O celě. Kačička celě, jak se máš? You're not dead. All of them, Jim. I know. We saw the smoke. Enough, Celia. Set the prisoner free. This one deserves our gratitude, not our distrust. Valda's forces were on the verge of overwhelming us. I do not need to tell you of the cruelty they inflicted on our people. What will stop this prisoner from going straight to Valda's and informing him of the sorry state of our defenses? This one has killed too many Morden. Valda's would never welcome such a person back into his army. The resistance is in desperate need of such a warrior. I ask you to put an end to this cruelty, Celia. Very well. I can see no reason to restrain you further. Somehow, you have earned not only Amran's trust, but that of these two as well. Then I will leave at once for my village. Go to the Great Hall. There, you will find a sister named Tar. Oh dear. She will remove your ring, and she will give you your things. And my medallion. And your medallion. You will now be more welcome in the village, I expect. Tar can help you on your first leg of the journey home. Watch your step carefully, stranger. You know that I will. Be on your guard, friend. Valdis will have heard of your attacks. He will want to exact his vengeance. Uh-huh. So anyway. Where is my shit? Tak, to bude absolutně sice rybné. Pojďme, ošetřovna. Zabavla. Pečo pěžním ránám. Tome of Smithing. So. Čísla. Pojďme. Čísla. Stay time. Čísla. Máme, nešli jsme příliš kvěství. Učebnici kovářství. Knihu kovářskou knihu. So, počkej. 5. Right. 5. Tři. 12. 2 interesting passages, vole, tuhle
tuhle a tuhle, no, dobrý. Speak to channel, jo. Apologies. Came in from nowhere. This guy. War pedestal. Info on war pedestal. By this guy. Ishka. The matters of Hyrule. The matters of Hyrule. Use flame very carefully. Only the elves. Protect everything. Tkana trava, eh? Okay, origin in the dryad style. Anyway, table beds. You may have traveled far. But I will wager you have not encountered the kind of terrible beasts that... Blah, blah, blah. So, no nic, to sem. I hear that I aim to set you free. What a pleasure to be taking someone's ring off for a change. I imagine you've had quite enough of Celia. Quite. Here's what is left of your gear. Those engravings on your medallion are unusual. I've never seen anything like them. Bite marks. Those are animal bites on the mercenary's arm. What? Oh no. Step back. Don't touch me. These are just flesh wounds. Are you mad? Those animals carry the plague. Good. The plague is raging through the island. By the fates, you have it. Tell me what you know. Anyone who is infected with it is transformed into a murderous creature. Animals carry the disease in their bite, and you have been bitten. It is only a matter of time now. Why would I create such a nightmare? Of course it's true. They say the dark wizards created the disease to lay waste to Valdis's enemies. Sure, I blame the wizards. They are Valdis's greatest weapons. They're hundreds of years old and beyond evil. Long ago, they turned to a form of magic so evil it destroys those who use it. They are slowly dying. It is said that they even ingest Voldane to keep the black magic at bay, which tortures them. They are horrible creatures, and they use their own suffering to fuel the wicked magic they cast. Really? It is no tale for you, Livid. Please, you must leave before you infect us all. No, I want to heal. Many have hoped that. Some believe the stories about the healing properties of the sacred waters within the Elven Shrine. Yeah. Others accept their fate and enter the exile colony. There's the shrine. I will not quench the hope that burns in your breast. But be aware that many have tried to reach the shrine, and none have returned. What is this? Travel past the Morden Towers until you reach the Elven Ruins. You'll find the shrine there. There used to be a shorter route, but became overrun with the Haku, and we had to block it off. Mm-hmm. Just hand it under. So, how's the Morden Towers? Take this vial. Use it to hold the Elven waters, if you reach the shrine. Here are your things. Goodbye. I weep for your fate. So... Oh, shit. So, the plague. Many shield. Quest barricade. Není čemu asi range 4. Teda nic. Bytek jste si naházeli na sebe, co to máš? Dva armor, jedna intelligence. To jsem. Thank you. 5 armor, 10 heals. To si vem. No.
tady ještě protáhnout. I'll go with you to the shrine, though you don't appear that sick. Bitten, aye, but not the walking dead yet. You are strong. If you are really sick, your body will fight it. My faith won't save you. Get your own. To je někde tuším. Jeden. Vadí, příště. Take care in the jungle. There are horrors out there, the likes of which you've never imagined. You have honored my family, friend. Speak to Hesla if you are willing to help us further. My thanks. Your bravery has saved my daughter. I cannot think of what might have happened had you not found her when you did. May Al-Haq rot forever. Please, take this with my gratitude. Tanzi has told me of her terrible time with the Haku. If it happened as she said, and one attacked another, then now is the time to strike. The time to defeat the Haku is now. If they are fighting amongst themselves, they will be distracted and open to attack. No, it's all a mistake. Some of the Haku are good. Stranger, speak with Haran, the High Priest's son. He will tell you the truth. Why would this child speak so if there were not something to it? I will get to the bottom of this. Good. If Tanzi has not imagined all of this, you will surely find this Haran creature without too much difficulty. There are not so many caves in the southern jungle, but be on your guard all the same. Mm-hmm. Kladivo, leather glass, nějaký gold. Kaž to. Melý 8, 9 až 16. Pojedeme. OK. Co je to, toto tady? Naše rukavice. Armor Intelligence. Co je to, okay. Kde si, co si schodiště nějaké si? Nevím. OK. Kačupu nejdem. No nic, ten pouze tohle to naliju zpátky. Tak děkuju moc všichni, máme 2 hodiny 7 minut, si uděláme epizodu, ještě kliknem do hry. Podíváme se, kolik máme prachů. A ok, půjdeme prodat štít hned, teď ještě uděláme jednu věc. Ještě něco možná hodit do truhly. Takže napsali jsme si čísla tady pro tuhle, kde je ten papír. Zdar, jak se máš? Zkusíme. Hi. Have you discovered the steps for crafting that armor? Duma has been giving me the looks. Ne. I'm afraid she has realized that I've forgotten one of the most important crafting recipes. Let's see. That is good news indeed. If I don't get started soon, I'll never be done in time. Dryad armor is tricky stuff to make on a forge. Quietly now. Tell me what the tome said. 5312. Já myslím, že trojka. That rings true.
Please wait a moment while I make the armor. Very well. Excuse me, Craftmaster Sen. The Dryad armor is completed just as you requested. Hmm. This is indeed fine work, Telenu. Yep. Excellent. You may keep that suit for yourself as a reward for a job well done. So. My thanks. Craftmaster Sen seemed almost happy with my work for once. And it's thanks to your sleuthing. Please, take this armor as a gift for your assistance. Okay. Spellbook. Neboli. Gosh. Spellbook. Give. To si nech. 26. Melee 7 nebo range 7. Máme upgrade, si vem. Tady jsem. Vašek moc nemáme, ty vole. Takže. Ten nemelý, to asi chcem prodat. On má žlutý rukavice. Pojďme. Plague victims are not welcome here. I'll sell you whatever you want, but hurry up and get out. Prodám ještě. Prodáme tohle asi. Něco truhle. Is it going well? Upgradeujem. Banas mana, 4 mana regeneration added resistance, jo. OK. Welcome to Bernard's. My story is both long and sad. You'll probably want to sit down and take out a hanky. Many years ago, I was captain of a fine ship. Now, one day, my ship was wrecked in a brutal storm. I was washed ashore, unconscious. When I came to, right. As I was saying, when I came to, there was a beautiful woman standing over me. There was something a little odd about her, though. Mm-hmm. Ah, ha, ha. You'll never believe this part. This is the part no one ever believes. As I was saying,
There was this beautiful woman, and she was, well, she was green, green and leafy. I had seen many strange things in my time, but none so strange as that, let me tell you. Well, except maybe for the... Well, you see, when I was your age, before I was captain of that ship, of course, I was a soldier. I was stationed at Windstone Fortress, which was built by the ancient Azanites way back before the... What was I talking about again? The Green Lady. Oh, of course. As I was saying, my job was to sweep the cloister in the Temple of Xeria at the heart of the fortress. So one day I was sweeping and I stubbed my toe. You'll never guess what I stubbed it on. Get on with it. We wouldn't have let senile old men into the temple, no. It was a green stone carved with the ancient Azanite symbol for the Tree of Life. There was a socket in the center of the room that looked as if the stone would fit inside it. But I took a nap instead of trying it. I bet if I had, though, it would have opened a secret door or something. There. Now, wasn't that riveting? Definitely. Yeah, well, now, I believe it may be part of some sort of puzzle. You know, they were keen on that sort of thing back in the temple's heyday. If you could investigate that for me, I would put my mind at rest. Okay. Thank you, friend. The Temple of Xeria can be found deep within Windstone Fortress. Indeed. You there. Hi. Sorry, no beds for plague victims. Please leave quickly. You'll drive off customers. I would like to increase the size of my party. The Warriors Guild Pact states that one of your standing may add a third seat to your party roster, but you must be charged a one-time fee for it. Do you wish to add a third seat to your party? Yes. Congratulations. You may now have up to 3 members in your party. Would you like to see what adventurers are available? Nah. How about further? The Warriors Guild Pact states that one of your standing may add a 4th seat to your party roster, but you must be charged a one-time fee for it. Do you wish to add a 4th seat to your party? To je to 15 kilo, který jsem myslel, že potřebujeme teď. Čili to nemáme, čili jdem pro deru. OK. Blacksmith shop, yeah. Čili pojďme pro deru. I hear you're off to cause some trouble. I don't suppose you'd care for the company of the best fighter on the island? No. Really? I mean, you've made an excellent choice. What a team we'll make! Tak ještě. Lučiště. Tady máš boty. Nějaké flašky vidím, ok, nějaký heal, teleporto, resurrect, Mr. Embrace, to, armor 2, range 4, 3 a 6, máš 3, a faster the bond boy. Tady máme 4 až 6. Si vem. Tady máš 13.
Jack 8. Ukaž to. Přiskanout. Ranged. Ranged 2. Což není mnoho, I'm a be honest. So, okay. Čili nic, ok, fajn. Okay. Okay, everybody. By my mother's mother, not even my tonics can treat your infection. Buy what you will, but keep away. Pět. Litr 60 korun. Litr 60 korun a dost málo flashy. Ukaž ty Counter Magic teda ještě. Trapez Dehydrate, děkuju. Boom. Tak. Dehydrate jednou, děkuju. Week 2. Week 2 Red Magic 42. Sally Sparks to watch nearby enemies. Ok. Když 59. Pojďme. Right. So. Ještě potřeba ty klacky, myslím, ne. Ale se to, prosím tě. Ok. What a tragedy to see a fine young person such as yourself struck down at your prime. A počkej. So mage a enchanter. If you want to buy something, then hurry. And please do not touch me. Right. 9. 18, ty vole, za 2 kilo, 3 kilo. Jo, hele. Snáct. Gif. Devět. Pět. Čtyři. Čtyři. Pět. Pět, pět. Šest. Dead resistance. I can't think of places and for sure. So, anyway. What's the chest? Čtyři. Sedm. OK, dexterity, health, light resistance, 90, boom, vital, boom, kašto, 12, 15, 12, 15, OK, nějaký helmet, žádný helmet, OK. Vůbec žádný hymbar. OK. Fajn. Ani boty nic. OK, fajn. Si jo. OK, 5 kilo. To si všechno myslím. Mečky blbá. Blbej východ. 5. Congratulations, but lost in the city. Now, back to browse my phone. No, gosh. Thank you.
takhle. Potřebujeme 15 kill. Tak jo, to bylo ono. Díky moc za sledování, I'll be back. Let's save the game this time around. See you. My pleasure. Slow stream, but hey, dovidění, apologies za rozlišení tady toho menu, to je vždycky blbne, so, bye.